Co říkáte na bydlení v novostavbě, kde si interiér můžete zařídit dle svých představ? Právě takovou nemovitost máme aktuálně v nabídce. Vítejte v Přestanově, malebné a stále se rozvíjející obci, kde najdete klid, pohodu a za rozmanitou občanskou vybaveností to nebudete mít ani trochu daleko. Dispozice domů je 3+KK a záleží jen na vás, jak jej dokončíte, aby splňoval požadavky vašeho vysněného bydlení. Na své si přijdou i jedinci, kteří za prací dojíždí například do Německa, kdy v Drážďanech budete za cirka 30 minut, anebo třeba do Prahy, kam se pohodlně dostanete za necelou hodinu po dálnici. Líbí se vám tato nabídka? Tak mě neváhejte kontaktovat. Rád vás tady osobně provedu.